Námětem cvičení bylo vyhledání posádky opuštěného auta, zaparkovaného u panenky Marie. Našlo se auto, který stojí teďka u panenky Marie. A vzhledem tomu, že my tady máme výcvik psovů do teďka v současné době, tak my uděláme tu variantu, aby jsme nemuseli dělat rojnice a hledat je tady všude po okolí. Tak to teďka uděláme tak, že my teďka s psovodama půjdeme k tomu autu, můžete si klidně s náma chodit na to podívat, není tam vůbec žádný problém. My si od auta odebereme pachové vzorky pro ty psy a potom vlastně ti psi začnou ty lidi hledat. Jo? Může se stát na tom konci, že prostě někde ta osoba bude eventuálně zraněná, nebo je potřeba ho transportovat, nebo potřeba s ní cokoliv dělat. Takže Kuba jako veditel kompletního zásahu, který bude řídit i nás teďka tady, vlastně vám bude předávat veškeré informace, které bude potřeba. Vzhledem k tomu, že budeme hledat hodně lidí, vypadá to, že budeme pracovat až do rána, takže vám doporučuji jednu věc, nechtějte vidět úplně všechno a hned, protože mým odhadem to bude nějaké 30, 40, možná 50 km nachozenek, takže aby jsme to všichni vydrželi. Tomuhle, vzhledem k tomu, že psovodí umí najít hledanou osobu, umí udělat akorát tu první pomoc, která je, ale no, my jsme měli nic jiného, takže možná budeme potřebovat ty osoby ztransportovat, budeme potřeba je možná nějakým způsobem, možná pomocí té první pomoci a budeme je předávat záchranné službě. Ta záchranná služba by měla přebírat tady. Pokud je nebudeme schopni dovést sem, tak budete muset s velitelem zásahu se odkomunikovat, kde si ta záchranná služba ty eventuální osoby dokáže převzít. Jo? Takže v podstatě je to asi tady takto. Já vás teďka teda všichni poprosím, že dejte mi ještě teďka 10 minut a já potom, Kubo, tobě, já ti dám ještě jednu naši vysílačku, abys měl ještě ty naši a přesta, naši, budeš mě přijít, já bych mal taky přijdou, se s tím lidem. Já potom teda tě poprosím, že kdo se bude chtít podívat na ten začátek, na ten odběr vzorku a spol, tak si dáme cirka asi za 10 minut sraz u křížku. Teda u křížku, u panenky Marie. Jo, aby to bylo. Teda zítra večer uděláme debriefing, kde to všechno dobře dopadne a vypijeme tu večku piva, co tam asi čina přistane. Má někdo nějaký dotazy, chce si nějak zeptat? To jsem říkal, že to se dělá dělat to. Jinak tohle je kolega Alex, doktor z záchranky, který vlastně bude řešit ještě i ty věci, které jsou mimo těchku a bude podstatě potřebovat i vaši koordinaci a činnost. Já mizím, jdu to nachystat a pískám ti, kdy dojdete. Ještě jednou dobrý den, já jen doplním. Logicky z toho všeho vyplývá, že pravděpodobně na konci možná budete mít někoho zraněného. Zkuste se k němu chovat fakt, jako by to byla realita, jako by to byla pravda. Oni se budou snažit chovat tak, aby to připomínalo tu realitu. Možná se to povede, možná neuvidíme. Součinnost nasvičovaly jednotky sboru dobrovolných hasičů obcí Sopotnice, Letohrad Červená, Písečná a Žampach společně se skupinou psovodů organizace ResDox. Nalada je dobrá, ale počasí mizerný. Tak to si šlo jako dobrá. Se nesmí sát. Všechno to musí přes igelity nebo přes gumové rukavice. Jo, tam by se taky nemělo sahat. Co vezmeš jako pokusku? Víte, že když se dovolíte přes igelity, takže taky se na to vlastně nikdo nesahá. To jde jako třetí. To máš papovky zase vedle dníče. Ten papes nikdy nevidlo šáhne. Jasně, dobře. No, ale takhle, flaška zase může být kohokoliv, jo, takže... Jo.
zabezpečit auto, ať si vymyslí další pachový vzorky a můžeme pokračovat dál. Takže kluci, teďka to celý bude probíhat tak. První psovoci sem dovede psa, my se domluvíme, odkud odstartuje, má pachový předmět, dá psovi čuchnout, pech toho člověka někde půjde hledat. V každém případě se teďka můžeme rozdělit v tom, že pro nás pro psovod je důležitý. Bude chodit vždycky psovod, s ním bude chodit nějaký doprovod od nás. Měl by tam být někdo s místní znalostí, to znamená ten, kdo to tady eventuálně zná, a ostatní, kdo se budete chtít podívat. Všichni ostatní máte teď chvilku volno. To znamená, to se může být kdekoliv, to se může přijít, co se může stát. Roky na cenu může najít do toho a zorganizuje se vlastně celou tady tuto práci. Takže máme záložnici na tím, co má dělat. Teďka, tady jsme se teďka prošlápali, to znamená, kde si myslíš, že by bylo nejlepší uvízt psa? My jsme se domluvali hasiči. My jsme se o auta bavili, do které jsme byli další naši. Informace, tak, kdo je velitel? No, první by měl psovod ponahlásit a ty si to nahlásíš veliteli zásahu a ona by to měla dát vyzvat. Tak, našli jste na osobu, šup, jedeme dál. Tak. Tady červená. Dobrý, volám záchranku. Červená, to je to zásahu, tak na přímo. Pravděpodobně košutí hra. Ty voláš záchranku, nebo kdo? Ale teď červená, to je zásahu. Jste tady, máš tady doprovod, máš tady svý doprovod, máš dostatku. Takže teď otázka si musíte rozdělit. Poslete, jenom ho poslete, ať si to opravdu. Červená, je to jenom voda. Kluci, volám vám záchranku. Sopotnici, číslo popisu a nevidím, máme tu pána, který se ztratil a pravděpodobně byl už krutej na revizivní dně, už pro tu otázku volal. Dobře, nejdřív teda potřebujeme kam přesně do Sopotnice. Číslo popisu, ne? Číslo popisu na 23. Číslo popisu na 23. 23, dobře. Jak starého člověka? To se nevím. Dolní hlava by se zmije, má to nad pravým kotníkem. A je v pořádku? Nebo má nějaké potíže? Motá se mu. Máte ho do zásahu, potvrduji přijat zprávy. Pojďte do zařizováne. Radku, pojď tady do prostřed. Ale je to dobrý, je to dobrý. Je to dobrý. Nějaké dotazy ještě? Nemá se dávat na pít. My bychom tě nemohli ani najít. Ne, pojď na. To je co? To je ten Němec. Děkujeme moc. Ale bylo to dobrý, super. Jde se na přesně tak na to. Teď je hodná. Teď je hodná. A co se vám stalo? To mám zranění nohy. To někdo zraněná. Máme rukavice. Táhni z toho.
Ale dovolá záchranu rovnou. To je to za to, protože zprávu příjem. Dobré komunikace. Nalezli jsme ženu. Poznáte záchrance, že tady je dítě, ať spíte. Potřebujeme jsme záchrannou službu, bude to v Sopotnici u panenky Marie. Teďka porodila. Teďka právě porodila. Jak vypadá dítě? Žije dítě, křičí? Ještě na půlčníku? Ano, ano, je. Ještě se zeptám, k panence Marie, bude nás tam někdo čekat? Dobře, tak dobře. První věc, musíte zabalit dítě, jestli je venku. Chápu správně, že jste venku. Chápu správně, že jste venku. Ano, venku. Takže zabalí dítě. A musíte podvázat pupečník. Pupečník trošku dál od pupku, tak 10 cm od pupku. A prostříhnout mezi tím. To znamená dvakrát podvázat, stříhnout. Dvakrát podvázat a stříhnout. No, Marka. Poprosím, v reálu podvázat, nestříhejte ten model, je hodně drahý. Kolega právě podvazuje. Tušky, kolegové už jsou na cestě. Víš tam cestě a už je tam na záchranku, jo? Placenta už je porozená nebo ještě ne? Už je venku. Už je venku. Tak ji zabalit, ponesete s tím. Ano. Pověnujte se paní, my odneseme to dítě, to záchranka. Dítě dejte na břicho matce, ať se zahřívá. Na břicho matce dá dítě, jo? A jedeme. To je nosítka. Nosítka. Paní, jak vám, jak se cítíte? Předejte nahoru. Ale pane, co Marie směrem? Kluci, a vidíš, jak jim pomožte se vystřídat, jo? No, myši, vole, to je. Výborně, dobrý, záchranka dorazila, přebírá si. Ještě jedna. Teď dorazila záchranka. Kluci, povídejte, co se tady stalo? Jak byste předali ty záchrance, paní? Tak paní, tady utekla z auta, měli jsme info, že je tady někde to. Tak jsme ji hledali, našli jsme ji tamhle u lesa. Paní nejspíš nečekaně porodila, dítě je zatím v pořádku. Ten kubešíšu, kterou jsme zavázali a odstřihli, tak se na ní placenta by měla být taky venku. Paní je s tím přivědomí a dítě... OK. Teď uděláme jen velmi rychlou kontrolu, než si něco řekneme. Tak. Pupečník se neuzlí, pupečník se zavazuje šňůrkou, pertli, tkanicí, jakoukoliv, ne takhle, jo? Ani by se vám to v reále vlastně nepovedlo, protože je to strašně kluzké. A tím, jak bylo myšlený, aby se uvázal dvojitě, tak na dvou místech? Tady. A, tak jasný. Jo? A mezi tím stříhnout, zhruba 10 cm od pupečníka. Ale teď začneme od začátku. Jako ten pohled na těhotenskou knížku byl k nezaplacení. To bylo skvělý. To byla bomba. Dobře, zjistili jste, o co se děje. Je to vlastně už to nejjednodušší, na co můžete narazit. To znamená, dítě už je na světě. Máte vyhráno. Co dělat? První bod vždycky, hlavně v tomto počasí, a týká se to úplně všech lidí dneska. Termomanagement. Zabalit do tepla. Zkontrolujete, dítě brečí, super, můžete posadit. Studí ze spoda. Ano, přesně tak. Jo, slyšíte, i tak studí ze spoda.
ale brutálně. Brutálně, přesně. To znamená zavalit. Děkuju. A nejlíp funguje lidské teplo. Pokud není podchlazená matka v tomto počasí, tak jí na břicho. Samozřejmě ten dispečink netuší, neví, jak to přesně vypadá na místě. Jí jen to, co jim řeknete. Takže co slyšel dispečink? Porodila někde venku, dítě žije. To jsou ty základní informace, které dispečink dostal a to řeší. To znamená, tím pádem prostřihnout pupečník, placentu nezapomenout sebou a termomanagement. Víc oni na dálku nedají. Celý ten zbytek je na vás. To znamená ohřívat, pokud by matka nemohla si ho držet, jak si ho držela, tak byste si museli dát to dítě pod bundu vy. Nic jiného vám nezbylo. Čím víc na kůži, tím líp, protože děti vychladnou neuvěřitelně rychle. Pak teda prostřihnout pupečník, klidně neřeší se to, fakt opakovaně jsem to viděl, tkanička od bod, mezi tím prostřihnout. Ale placentu, pokud už je na světě, vždycky brát sebou. Ve špitále se na ní potřebují podívat. Čím je čistější, tím je to lepší. To znamená, aby to bylo v nějakém sáčku nebo prostě v něčem, aby to nebylo od toho prachu kolem. Potřebují zkontrolovat, jestli ta ženská nepotřebuje vyškrábnout zbytek placenty. Další věc. Viděli jste tu ženskou. Skoro nemluvila, byla hotová, byla bledá, viděli jste tu krev, takže pravděpodobně ztratila docela hodně krve. Takové tabu, že je pro boha dítě, už je vůní dobrý, konec. Dítě jste měli kontrolovat 5x častěji než matku. Matka s vámi trošku mluvila, dítě jste na začátku zabalili a konec. Myslet na to. Ať řešíte kohokoliv a není úplně ready, nejde po svých, tak s ním v kuse mluvte. A s kým nemůžete mluvit, do toho v kuse šťouchejte, jestli je v pořádku. Ty udělej tamhle to. To znamená ne, že jako potřebuji kabel. Protože jestli si všem potřebuji kabel, všichni stáli. Ano. Ty vole, ať to dá tam ten druhý. Ne, z tebe to musí prostě střílet na tvrdo. Jo, to znamená. A tam to musí prostě sedět. Jo, ne, že jako zavolejte někdo záchranku. Zavolej záchranku. Nemůžeš, tak ty zavolej. Jo, to znamená, ty ty úkoly musíš rozhodat jednoznačně a na tvrdo. Tak, jo? K tomu ještě právě další věc. Stalo se to dneska už po druhý, volalo se na záchranku, ale vlastně ani nevíte, co chcete říct. Jo, nejdřív si to ve hlavě trošičku zesumírovat. Kdo jsem, proč volám, co se děje, kde jsem, aby to dávalo hlavu a pak. Michale teda o hodně způsobí. Ty jo, mě kousne zbíje, vrát, ti tam nejseš. Já jsem na tom radil, co jsi hlavně mluvil. Jo? Ne, to byl vymyšlený. Já tím barvami. Bezva, super. Takže to máme za sebou. Takže, hele, máme další informaci o tom, že jsme teda ztratili dva lidi. Že se nějaký pán a naposledy ho viděli stát tady na té křižovatce, tady dole. Jo? Půjde s tebou. Můj doprovod, co jste si dohodli, a půjde s tebou skupina hasičů. Je potřeba teď dnes si pořádně zorganizovat celou činnost a všem říct, co mají a jak dělat. Tak, se mnou půjde Ota. Ota má lékárničku, pokud dojde k nálezu, okamžitě přebírá celou akci Ota. Já se starám o psa, Ota se stará o nalezenou osobu. Pachový vzorek jsem si vzala z auta s německou poznávací značkou, víme o tom člověkovi něco, je to Němec. Pokud ano, chtěla bych někoho, jestli tady je v týmu, kdo umí německy. Prej říkali, že prej to Čech. Dobře. Máme tady nějakého hasiče, lékárníka.
se zdravotním výcvikem, tak ten půjde s náma. Budete v hloučku, nebudete se nějak rozdělovat, budete se držet o tou, že otaví, kdy se může pohybovat a kde ne. Akorát tohle jsou asi čist Lipcháve, ti to tady neznají. Vím, to jsem chtěla šet. Dobře, ale já si to... je tu někdo, kdo zná tu lokalitu tady, kdo zná tady poměry, tak vy půjdete taky, vy budete jeden z těch tří. Dobře. To zná. Co vlastně to vymyslíš. On se poprosil zpátky do toho. Pojď tam. Pojď, pojď, pojď. Pojď tam, pojď. Ušiju něco, prosím. On to ušiju. Pojedou na spojovací cestou mezi Sopotnicí a Českou Rybnou, je to vlastně vlokolní cesta. Do Sopotnice, na kraji Sopotnice. Kde je do Sopotnice hned doprava, Hasičský nádrž. Hasičská nádrž, to mě je zvuka na... Tak, co to je? Tady je na cestě, to se bude v nosíka.